Doď, dávam doč. Ja přijdu na černý. Dávam doč, doč, dávam doč, dávam doč. Bilej. Stupid. Také dávam doče. Čau, to nejsem. No ty vole, ty tady taky jsi takhle. Píčo, jasně, vy debíl jsi. Ale tak doči, ty jsi úplně debne, ty jsi skupin. Ty píčo, hoši, jsme první. Jo. Česká republika překonala Španělsko i Francii. V přepočtu na obyvatele máme největší nárůst nově nakažených. Jste negativní, let's go. Oh no, anyway. Jak to, jak chodím, a co mám dělat? VSR, no když jsi crewmate, tak... Počkej, drž píču, po tím kolečkem máš mapu. Prosím venku. No to bude těžký no, tohle. To nebude mě co mám dělat. Dobré, já jdu za někým, pojď, kde jsi někde. A musíš držet píču. OK. OK. A jak jsi mě prosím tě viděl? No ty kaže si od těla, vole, jasnej černej, volím černýho. Já jsem tě ani nepotkal, prosím tě. Jasný, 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 já jsem tě ani nepotkal, vole. Já jsem viděl jenom Romču. Podle mě je to doč a teď nás celý všechny posral. Já jsem to už dělal úplně to, co dělal včera, ty vole. Ale ty se nemůžeš zlobit, ty jsi černej. I love democracy. Kámo, bílej. Bílej, šel s Máťou a Matem. Omae wa mou shindeiru. NANI? Uwa takový dej! Je boj. Máťa, kámo, viděl jsem ho zavříznout Honzíka. Co si dáš? Co si to udělal? Podle toho smíchu a nás, že to asi tak bude. Kerry je Maťa. Kerry je Maťa jako. Jelenej, vole. Jelínek. Jelínek? To je jasno, vole. Za ním stojí člověk a mě kutne, vole. Maťo mi to úplně vyšlo. Co jsi neužil, ty vole? Je to červený. Viděl jsem červený na kamenách, jak zabil doga úplně vlevo dole u těch šroubovacích věcí na vodu. Nějaký červený dost chaseoval. Já jsem neviděl jednu kterého píči. Je to Romča červený, je vrah. Pravo, nevím. Je to Slavík, nebyl na kamerách, že? A Dennyho. Čuráci skvěle. Maťa debilní, jak jsem to mohl vyhrát v jednom kole od začátku, čurák, vole. Kokot. Kdyby vole, vole, superej. Jsem vole, že jste nechal zabít ten první minutu debil, vole. Já jsem se nechal zabít, já jsem zabil. Mateřáku? Ježiši, já jsem ani nezavřel dveře. Mateřáku? Mateřák? To tam máte sak? A to se prosím udělal si jinou chybu jako Máťa. Já ho tam zapíchnu. A to vidím tebe v těch dveřích. Já to vidím tebe v těch dveřích. No, dobrý jo. Kamo červený, jinak zbytek jsme byli společně. To jste všichni už outovali mě, hádám. Jo, Bukio jsem viděl na kamerách, myslím, někde dole, ty vole. Jo, já jsem byli vše, prdel. Vždycky takový lobotomy, prvák sobě. Máťa to posere, zapíchne někoho hned. Matesák to posere, takový čuráky, kurva. Easy game. Hovno, co ho napadne, tak prostě vybleje. Je to Danny! Všichni, ano, je to Danny! Já řeknu, je to Danny a ty to máš vyvrátit, že jo? Ale píšo, jak to mám vyvrátit, když je to Danny? A ty opičky, ty opičky se na tebe nalepí. Jo, je to Danny! Ale ty... Já si myslím, že to byl... Byl to Danny. Jo. Byl to Danny. Proč? Jsem přesně věděl, že má čiky ty vole. A buď ty vole, no. To jsem prostě... A co jste tady